This video is sponsored by me and my business, so please check out Clarity Journal for productivity tools and stuff. Zdravím, vítejte v mém YouTube kanálu. Dnes budeme řešit, co je to Karlovka, proč byste tam chtěli být nebo nechtěli a jak se tam dostat. Zároveň bych chtěla říct, nejsem žádný profesionál, jsem jenom studentka Fakulty sociálních věd, studuji mediální studie, ale ráda bych bez tak předala nějaké informace, které by možná se hodily vám, protože vím, že já, když jsem se hlásila, tak jsem doufala, že bude nějaká duše, která mi pomůže a nikdo nepomohl, nebo teda nepomohl mi aspoň minimálně online, takže doufám, že v tomto prostoru budu vám moci pomoct já. Zároveň toto video budu vést v češtině, protože hádám, že většina z vás jsou Češi, který toto téma zajímá, ale pokud byste se chtěli doptat jakýkoliv otázky mě osobně v angličtině, nebo se chtěli prostě nějak cokoliv doptat, tak můžete v komentářích dole a ráda vám odpovím. Takže za A. Co je to Karlovka? Karlova univerzita je nejstarší a největší univerzita v střední Evropě, založena Karlem IV. V roce 1348. Má 17 různých fakult a produkuje nejvíc absolventů s vysokou kvalifikací v České republice. Ty fakulty, na které já jsem se hlásila, byla Fakulta sociálních věd a Fakulta humanitních studií. Ty nejtěžší na to se tam dostat fakulty jsou právnická fakulta a lékařská fakulta. A za chvilku vysvětlím proč. Tak, z těch dvou, na který jsem se hlásila, jedna byla FSV a jedna byla FHS. Na FHS, což je Fakulta humanitních studií, to si myslím, že je největší fakulta na Karlovce. Je to velmi obsáhlý a člověk si tam může vybrat vlastně, naskládat si sám, jaký předměty chce, nemá nějakou určitou založenou, nebo nějaký určitý založený směr, ale může si to pěkně poskládat, může tam mít něco z filozofie, něco z psychologie, něco z různých prostě oborů, ale za to má to trošku těžší, náročnější časově, a zároveň taky psychicky, protože musíš si potom sám domyslet, co je ten tvůj směr a nenastartuje ti to tak dobře, jako například třeba, když jsi na oboru třeba marketingu, tak když se hlásíš potom třeba na nějakou marketingovou agenturu, tak tam ten postup, jestli buď to FHS studenta nebo marketingového studenta, tak nejspíš vyberou marketingového studenta. Na FHS se dostanete, pokud uděláte psaný překlad odborného textu z angličtiny do češtiny. Zároveň musím podotknout, že toto jsou informace z roku 2025, takže pokud se na toto video díváte třeba v 2030, kde mě už je třeba 25 nebo kolik, tak to možná neplatí, jo? Ale momentálně, pokud jste na Fakultu humanitních studií, tak je tam pouze psaný překlad odborného textu. Ale zároveň dávejte si pozor, ono to zní lehce a ta angličtina je lehká, to určitě, ale musíte umět to přeložit do češtiny, tak, aby to znělo taky odborně. Takže nestačí to jenom, že dokážete přečíst a přeložit si to v hlavě, ale musíte taky umět hezky psát česky, takže na tom nepohořte. Na druhou fakultu, na kterou jsem se hlásila, na kterou jsem chtěla víc, fakulta sociálních věd, tak tam se rozděluje na 3 další podobory. Je MKPR, což je marketingová komunikace a PR, mediální studie, jsem já, a žurnalistika. Všechny tyto 3 obory po vás žádají SCIO-testy. Každý student, který hlásil se na nějaký SCIO univerzity nebo na Karlovku, ví, že SCIO-testy jsou největší peklo na této planetě, ale jsou zároveň velmi důležité. Takže, co jsou to SCIO-testy? Pokud znáte SATs v Americe, tak jsou něco podobného. Je tam angličtina a čeština. A matika. Je to, myslím, že taky zhruba tak 60 minut na každou část. Nějaký ty fakulty mají ještě další část těch SCIO testů, že nemají jenom OSP, což je
obecný přehled, nebo nějak tak, úplně přesně nevím, ale mají OSPčka, to právě, že měla FSV, ale mají ještě třeba ZSV, což je ještě další část toho, kde se musíte umět nebo naučit prostě různý obsáhlý informace a tak dále. Ale FSV mělo 2 a to byla angličtina a čeština. A OSP. Což pro mě bylo velký důvod, proč jsem si myslela nebo hlásila na FSV, protože jsem se dívala na ty různé jiné fakulty a čeština není úplně moje nejsilnější stránka, ale angličtina je. SCIO testy fungují na bázi percentilů, takže pro ty, co neví, co je to percentil říká, kolik procent lidí je pod vámi. Takže když máte třeba 50. percentil, tak to znamená, že jste lepší než 50% lidí. Když máte 90. percentil, tak jste lepší než 90% lidí a tak dále. Nebo když máte 10%, tak 10% lidí je horší než vy. Takže 90% lidí, co brali ten test, jsou lepší jak vy. Každopádně, každá ta jiná fakulta, i ty podobory na Karlovce, mají různý percentily. A to je první věc, kterou já doporučuji, na kterou ať se podíváte, protože to bylo rozhodující pro mě mezi MKPR a mediálkami. Zároveň já jsem chtěla na mediálky i předtím, protože mě se líbil ten obor víc, co se týkalo kurikulum, protože tam víc řešili mediální témata a já jsem v médiích a na sociálních médiích a tak dále. Ale zároveň zajímal mě marketing a PR také. Bylo něco taky jako zajímavého pro mě, ale taky důležitý podotknout. Nemůžete se hlásit na všechny 3 obory naraz. Musíte si vybrat jeden. Pokud se hlásíte na FSV, můžete jenom jeden. Takže to musíte se podívat na ty percentily, podívat se, jestli máte na to být na marketingu, který měl, myslím, že tak 80. percentil na to, abyste se dostali jenom pouze do druhého kola a mediální studie mělo nějak tak 60, nebo něco kolem toho. A žurnalistika, myslím, že 70. Takže dávejte si velký pozor na ty percentily, protože SCIO testy budou mnohem lehčí pro lidi, kteří chodili na Gimple. Protože ty SCIO testy jsou udělaný tak, podobně kurikulum, který se učí na Gimplech. Takže tam máte prostě... Ani nevím, jak bych to nazvala, ale všichni moji kamarádi, kteří chodili na Gimply, pro ně SCIO testy byly super easy. Já jsem chodila na obchodní akademii, takže mě tam hodně chyběl podklad v češtině i v matematice a musela jsem se to hodně učit, aby jsem se to dostala zpátky nahoru. Ne zpátky nahoru, spíš, aby jsem to dostala na tu hranici, na kterou jsem potřebovala na ty mediální studie. Takže pokud chodíte na obchodní akademie, tak se začněte se dívat na SCIO testy co nejdřív, pokud chcete chodit na Karlovku. Ještě potom asi dodám, proč vlastně tam chodit, ale k tomu se dostaneme. Hádám, že většina lidí, kteří klikli na toto video, už mají nějaký ponětí a chtějí. Takže připravte se na SCIO testy. To je hlavní věc, na kterou si dívat. Pokud se hlásíte na různé ty fakulty, dívejte se na percentily. A podívejte se taky, jestli můžete se hlásit na víc oborů naraz. Já minimálně vím, že můžete se hlásit na různé fakulty, ale když jste v jedné fakultě, tak se nemůžete hlásit na víc oborů v té jedné fakultě. Takže ve FSV se nemůžete hlásit na žurnu, mediálky a marketing naraz, ale jenom jeden. Takže to je první. Druhá věc, SCIO testy. Je to peklo, ale přežijete to. Jak se učit na SCIO testy? Takže SCIO.cz, myslím, mají všechny svoje předešlé testy vystavený prostě na svých stránkách, jako vzorky, a ty si můžete projíždět a prostě dokola je dělat. Doporučuji prostě dokola dělat testy, protože nejenom vy se musíte naučit obsah těch testů, jakože jak se reálně dělají ty věci, ale musíte se naučit, jak ten test
funguje sám o sobě. Protože jsou tam nějaké otázky, které prostě, když se na to podíváte bez toho, abyste chápali, co po vás chtějí, protože ono se to opakuje každý rok, prostě trošku jiný, ale opakuje se to. Pokud se nepodíváte na ty testy předem, tak horko těžko pochopíte, co po vás budou chtít. Takže prostě jet do kolečka ty testy. Já jsem měla doučování od Škola Populo. Bylo to not too great, jakože nedoporučuju, nechci být úplně zlá na Škola Populo, ale prostě bylo to 12 000, který jsem mohla utratit někde jinde. Ale to, co doporučuji, si třeba vzít 1 hodinovku s nějakým lektorem, abyste probrali nějaký ty nejdůležitější věci, které moc nechápete. A nebo mít doučování jenom z principu toho, pokud se špatně vám učí samo, tak abyste měli někoho, kdo vás tam do toho dokopne. Ale neočekávejte, že prostě budete chodit na doučování, až vás to naučí, protože to se nestane. Já jsem v průměru učila se 4 hodiny denně, 2 měsíce před zkouškama, protože já jsem původně si myslela, že pojedu do zahraničí na univerzitu, pak to mi úplně nevyšlo, tak jsem si řekla, že switcheroo, zkusím Karlovku a učila jsem se prostě každý den 4 hodiny nebo 3 až 4 hodiny jsem grindila SCIO testy. Měla jsem první pokus, který jsem úplně zvořila, jakože bylo to fakt špatný a myslela jsem si, že prostě to nedám. A pak jsem udělala druhý pokus, kde jsem úplně upustila vlastně ten stres, všechny ty věci, myšlenky negativní, které jsem měla, že to nedám a tak dále, jsem upustila a pak se mi to povedlo. Takže díky bohu. Takže věřte si, hlavně věřte si. Pokud si myslíte, že vám to nepůjde, půjde. Potřeba jsem čeknout, jestli mi funguje mic. A všechno dobrý. Takže, každý den jsem zaučila, 4 hodiny jsem prostě projížděla ty testy. Udělala jsem si výpisky prostě z těch, vždycky jsem se podívala na jaký úlohy, jaký otázky mi nejdou, pak jsem všechny ty ostatní jsem vyndala a fokusovala jsem prostě na ty otázky, které mi nešly. Ale furt do kolečka, co chci fakt jakoby vrazit do vás, je podívejte se na ten percentil. Nepřipravujte se na práva, jestli začínáte třeba s percentilem 20, protože na práva potřebujete percentil 90. A pokud máte třeba jenom měsíc na to, abyste se dostali z percentilu 20 na 90, tak to se budete muset prostě, já nevím, učit se 20 hodin denně. Nebo já nevím, já s tím vám nepomůžu, ale pokud si věříte, tak dobrý. Ale k tomu jsem taky chtěla říct, věřte si. Nenechejte se přesvědčit, že Karlovka je prestiž největšího levelu, i když jako je, ale nenechte se přesvědčit, že to není něco pro vás, protože vy jste taky chytří, vy se díváte na toto video, vy se připravujete, věřím, že jste precizní a pracovití, takže věřte si, to je hlavní. Protože já jsem se dostala přes to první kolo, což bylo pro mě úplně šokující, jako úplně fakt šokující. Já si pamatuju, když jsem před Miners Coffee jsem stála a čekala na výsledky s mojí kamarádkou Betty a dozvěděla jsem se to a úplně vysloveně jsem běhala kolečka, jako bylo to úplně šílený. Ale pak, a na co vás chci připravit pro ty, kteří by chtěli jít na FSV, přichází druhý kolo. Druhý kolo, na to se taky musíte připravit. Ale pozor, jo, to už je 100krát lehčí než první kolo. Protože první kolo se stresujete 100krát víc. A to druhý kolo se taky nesmíte usnout na vavřínech. Připravte si portfolio. To, co po vás budou chtít slyšet. Nevím marketing, nevím žurnu, ale můžu vám říct mediálky. Mediálky budou po vás chtít prezentaci, ve které budete vysvětlovat nějaký mediální téma, nebo může to být, že přinesete třeba komiks, můj kamarád přinesl komiks a potom mluvil o tom komiksu, protože to je typ média. Vím, že někdo přinášel nějaké reklamy, já jsem dělala prezentaci na reklamu od Levi's Jeans, myslím, že Beyoncé a Levi's Jeans udělal nějaký collab a tam jsem povídala o gender inversion.
genderové inverzi, kde Beyoncé hrála roli jednoho týpka, trošku komplexní na vysvětlení, každopádně připravte si nějaký mediální téma a potom budete muset taky dál mluvit o nějakých různých mediálních věcech, které děláte. Takže určitě si poslechněte Rozpravy o médiích, je to skvělý podcast, který je na Spotify, ten vám doporučuji, i když neplánujete jít na mediálky. Doporučuji se vám dívat na události na České televizi, abyste chápali, co se děje v politice, protože na tom jsem taky trošku pohořela, protože zrovna vy si vytáhnete jednu otázku a tam prostě nějaký jedno téma a pak o tom musíte jako mluvit. A já jsem bohužel si vytáhla politiku. A v tu dobu já jsem vůbec nedívala na Českou televizi, nevěděla jsem nic o politice, nevěděla jsem fuč o co se děje, tak jsem tam takhle seděla. A takhle jsem se na něj dívala. A úplně vnitřně jsem si myslela, že už je konec, že už jako špatný. Ale já jsem já jsem v propagačním týmu v městské části Ďáblice, v komisi propagací v městské části Ďáblice. A o tom jsem potom mluvila a mluvila jsem prostě o různých těch mediálních věcech, které já dělám i na těch sockách a takovéhle věci. Takže to si myslím, že mě jako dotáhlo na to, aby jsem se dostala i přes to druhé kolo. Ale fakt připravte si, dívejte se na události, dívejte se na rozpravy médií, různý prostě podcasty, knihy čtěte ty knihy, oni se na to dívají, a budu se ptát vás otázky. Takže všechny ty věci, ten list, který vám připraví, pokud se mě zeptáte v komentářích, jako, co mám číst teď, tak já vám na to odpovím. Já mám všechny ty knížky tady hned vedle sebe, takže můžu vám je vyfotit, abyste se podívali, jako co to všechno mám. Ale neusněte na vavřínech, je to fakt důležitý. Tak, no a zkrátka, pokud zdoláte SCIO testy, zdoláte druhý kolo, budete mít připravený portfolio, přijdete prostě na tu zkoušku, posadíte se tam, budete si věřit, tak by to snad mělo vyjít. Ještě vám povím zatím z mýho prvního roku na Karlově univerzitě mediálních studií, jak se mi tam líbí. Musím říct, že to bylo nejlepší rozhodnutí, které jsem udělala. Zatím jsem velmi spokojená, 100krát víc vyčilená. Musím uznat, ale teďka mě čekají zkouškový, takže se trošku bojím, jak to dopadne. Takže to možná budu dělat ještě jedno YouTube video, jak zvládnout zkouškový, nebo zvládla jsem zkouškový, nevím, nebo ne, na to doufám, že ne. Ale prozatím skvělí profesoři, fakt milí kolegové, spolužáci, Jinonici jsou krásný, to je jeden z těch 2 fakultních budov, který máme, jsou nově postavený Jinonice a Holar. Holar je na Národní třídě, krásné místo, já tam chodím tak ráda a obecně prostě učení a studium na Karlovce mě hodně baví. I ty přednášky jsou zajímavé a líbí se mi taky to, že na mediálních studiích, jako, i když ne, že to jako doporučuju, já třeba na přednášky chodím, ale vím, že jsou nějaký lidi, kteří prostě fakt neradi chodí na přednášky a radši se to naučí doma, to je taky možnost. Není tam není tam povinná docházka, ne u všech předmětů, ale jako skoro u všech předmětů není povinná docházka a pokud se prostě cítíte špatně, tak to není jako na střední, kde když máte winter seasonal depression, tak prostě chcete zůstat doma a učit se doma, jako být ve svém pelíšku, tak to je taky možnost. To je taky možnost, ale musíte se fakt učit. A musíte se dívat na prezentace a doufat, že vám spolužáci pošlou to, co se děje jako v hodinách. Protože měli byste chodit na ty přednášky, ale jako není to povinný. Což pro mě bylo úplně jako skvělý pocit v tom, nebo je pro mě skvělý pocit v tom, že kdykoliv tam sedím, tak vím, že tam chci být. Že to není jako na střední, kde jsou nějaké hodiny, kde jsem prostě fakt mrtvá a chci domů. To není. Taky další věc je, že si můžete ten
semestr sestavit, jak chcete. Pokud chcete mít všechny hodiny v jeden den, to si můžete udělat. Jestli chcete mít každý den jenom 1 hodinu přednášku, tak si to tak můžete zařídit. A jediný, na co se musíte dívat, je počty kreditů. Takže pokud třeba já mám 64 kreditů na tento půlrok, což je trošku dost, trošku víc jak normál, ale zároveň zvládám to prozatím. A připadám si, že všechny ty přednášky, na které chodím, jsem si dobře vybrala. Takže hádám, že byste si taky dokázali vybrat dobře. Každopádně, pokud budete mít jakýkoliv otázky nebo jakýkoliv dotaz, který byste se chtěli ještě pozeptat, tak mi dejte vědět v komentářích. Moc ráda odpovím vám na jakoukoliv otázku, protože vím, jak se cítíte, vím, že jste určitě vystresovaný, vím, že ještě teď zvládáte maturitu a jste prostě super. A věřím vám. Nebo možná, jestli jste teď, já nevím, 1. rok na univerzitě a rozhodujete se, jestli jít na Karlovku. Jděte, je to skvělý nápad. Doporučuju. No, tak to je asi vše. Prosím, dejte tomuto videu like, dejte mi subscribe, prosím odběr, fakt snažím dosáhnout těch 1000 odběratelů do konce roku. Nevím, jestli to stihnu, ale pokud by tohoto video tomu pomohlo, tak budu moc ráda. A budu se těšit, až vás uvidím příště. Bye! Jo, a čekněte mě na Instagramu. Tam jsem hodně cool. Bye!